Kateřina Cajdamlová, paní doktorka, moje milovaná Kačinka, mám to dovolený tak říkat. Kačinko, řekněte mi, už je to strašně dlouho, co jste byla v tom pořadu, jste to, co jíte, ale furt vám to lidi předhazují a já jsem si všiml, že oni vás skoro až nenávidí v těch diskuzích, že ta zlá ženská, oni si neuvědomují, že to byla vlastně role a, že, a já to vím, že jste laskavá. S dovolením, já jsem si o sobě rovněž myslela, že to byla jenom role, ale jeden z režisérů mi říkal, víte, promiňte, ale vy nejste herečka, to znamená, my jsme si vás vybrali, protože jste Čůza. A já jsem asi v tu dobu, co mě vybrali, Čůza fakt byla, protože jsem měla za sebou strašlivý 3 roky trvající rozvod, taky proto jsem byla nejvyhublejší, co jsem byla ve svém životě. No a byla jsem prostě navstekaná na každýho. A ono, když nemáte ty tukové polštářky, jak tomu krásně říkávali muži OTPčka, tedy konkrétně pan doktor Uzel tomu říkal OTPčka, což jsou ozdobné tukové polštářky, který mají tlumivý efekt na mozek, no tak holt jste Čůza, no. A fakt je, že scénáristky dělali všechno proto, aby mě vždycky pěkně vyštengrovali. A ono, když natáčíte 100 hodin a z toho se vystříhá 45 emocionálních minut, tak to stojí za to. No a zastavují vás i na ulici a říkají vám, paní doktorko, jste zlá? Ku podivu ne. Spíš jako když jedu v tramvaji a třeba promluvím, protože mi někdo volá, tak se řada dám otočí a usmějou se, což je fajn. Když byl ten pořád na televizních obrazovkách, tak lidi, když jsme chodili do obchodu, tak říkali, vy byste mi asi tohle vyhodila. Já říkám, platíte si mě snad za to? Já se omlouvám, ale naučila jsem se prostě, že mám-li být Čůza, no tak proč ne, vidíte. No, vy se hodně věnujete celostní, myslím, že říká se tomu celostní medicína, psychosomatická víceméně a souvisí to s tím, že pokud člověk má nějaký trápení na duši, tak se nám to projevuje i na těle. Mě by zajímalo, jestli se to podle vás zhoršuje v poslední době. Já bych řekla, že odolnost lidská klesá. Já bych řekla takto, já jsem narozená v 60. letech, my jsme lítali venku. Dnešní děti se zdržují doma a to pro nás byl house arrest, takzvaný neboli domácí vězení a báli jsme se toho. Lezli jsme po stromech, já nevím, házeli jsme po sobě kamenama a mlátili nás doma i ve škole. Takže my jsme byli otužilí. Řada z nás zažila strašlivé věci a učili jsme se, že žaluje jenom blbec a kdo si stěžuje, tak to má těžší než ten, kdo zlehčuje. Takže my jsme si dělali jako legraci z problémů. Ta dnešní doba je trošku ovlivněná tou neuvěřitelnou všudy přítomnou inkluzí. To znamená, že všichni se snaží, aby všem bylo jako báječně, aby všichni byli šťastní. Všechno se smálo, ale otužilost klesá. No a to je otužilost, hleďte, proti zimě, otužilost proti stresu, otužilost proti neúspěchu, otužilost proti rozchodu, rozvodu, nevím čemu. Klesá, bohužel. Takže no. Čím víc ochraňujeme ty děti, tak tím víc z nich děláme ty, jak se říká, negativně sněhové vločky? Já nevím, jestli sněhové vločky, ale spíš je to záležitost toho, že to, co pro ty děti je normou, už je hodně mimo normu a zařizují to rodiče, škola a další. Já bych řekla, přednáším mimo jiné pro ředitele škol a to, co to hodně ilustruje, je jejich sdělení, že dřív se děti bály, s čím přijdou rodiče ze třídních schůzek a dneska se bojí učitelé, s čím přijdou rodiče na třídní schůzky. A o tom to je. Paní doktorko, když se ještě vrátím k těm televizním divákům, tak
Oni samozřejmě, já jste o tom mluvila, že jste byla tehdy vyhublá, zároveň myslím, že jste tehdy taky už zkoušela poprvé jakoby přestat kouřit, jestli se nepletu. No a dneska čtu, jako, že ta, co si dovoluje vůbec někoho kritizovat, u Michala Davida jsme to měl u článku, že sama jakoby je to, jenže ono nejdůležitější je asi ta vnitřní spokojenost. Jo? Sama jakoby je to, by mě zajímalo, co kdo myslí, protože já mám velikost 42,2B, což bývala za socialismu začínající nebo ta počáteční ženská konfekční velikost. To, že v dnešní době je to XXL nebo XL nebo podobně, je vinou toho, že producenti šijí v Koreji a korejské dospělé velikosti odpovídají velikostem našich 12-letých dětí. Takže já to neberu osobně. Myslím si, že je v pořádku, když moje judistická postava má zpátky svalovou hmotu a moje klimakterium způsobilo příbytek tukové tkáně, protože já jsem rozchechtaná, veselá stařenka. A vzhledem k tomu, že existuje takzvaný paradox obezity, který je známý od roku 1999 a říká, že lidé s body mass indexem 32 až 35 kg na metr čtvereční, tedy lidé, kteří jsou obezitou trpící prvního až druhého stupně, tak přežívají lépe operace, mají větší distribuční prostor, jejich regenerace po operacích je lepší a u arytmií a dalších kardiologických problematik jejich rekonvalescence probíhá lépe. Na LDNkách se lidé 75+, pokud jsou obézní, dožívají delší doby dožití. Takže já si myslím, že začíná platit, že až tlustý budou hubený, hubený budou studený. A já jsem z dlouhověké rodiny, takže doufám, že mi moje velikost 42,2B pomůže dožít se těch zhruba 100, jako všichni mý příbuzní. Asi poslední věc. Vy tady máte partnera, vím, že ho nerada, jakoby úplně jakoby dáváte do toho popředí. Dlouholetého partnera jste spokojení, vy jste byla teď nedávno kapitánka v Chorvatsku na lodi, jaký to bylo? Tak to víte. Že jsme se volali, abyste mi to říkali. Jo, no jo, a jo, vlastně, no dobře. No byla to paráda. Já bych řekla, že díky mému partnerovi, s kterým jsem už 13. rokem, tak já jsem konečně pochopila, že pokud k sobě lidi patří, tak vztah nedá práci. A konečně jsem pochopila to, co mi říkala moje kamarádka, dlouholetě šťastně vdaná, ta říkala, pokud partner je součástí problému a nikoli součástí řešení, utíkej. Takže tenhle partner nejenže je součástí řešení, ale život s ním je zábavný. Máme podobný smysl pro humor. A vzhledem k tomu, že naši tatínci byli oba raci, draci a narodili se ten týžden a učili nás ty též věci, tak my dva si říkáme, že tatínci spolu hrajou nahoře karty a že nás dali dohromady.